Firma Kershaw po většinu času měla v nabídce vždycky nějaký trošku takový tradiční zavírák, i když tohle třeba není úplná klasika, nepatří do takové té řady těch štokmenů, těch traperů, těch daných vzorů. I ty se objevily opět v nabídce firmy Kershaw, ale vždycky tam něco takového bylo. Často to bylo se dřevem, tentokrát vítězila G10, Clip Point, Slip Joint. Bolster, velmi jednoduchý nůž. Takovej turistický, tátovský, jednoduchý, můžete ho vzít na houby, na výlet, v podstatě kamkoliv. Do Německa už asi ne, to bude dlouhý, ale vzhledem ke slip jointu, on to otevře ještě jiný země v Evropě. Opravdu jednoduchý, pěkný nůž. Čepel je z chromolibdenky 7CR17 molybden vanádium.